Můj minivlog, den 223. Dneska to byl takový spíš úřednický den, potřeboval jsem vyřešit spoustu věcí, takže jsem si hrál spíš z papíry. Zavolal jsem do realitky, kde jsem teda sdělil, že ty nové prostory bereme, poslal jsem tam všechny nacionále firmy, aby mohly vygenerovat smlouvu. Zároveň jsem zašel za správcovou našeho starého nebo aktuálního areálu. Vypověděl jsem smlouvu, taky jsme se pobavili o tom, co a jak dál, protože v areálu máme i sídlo společnosti, to znamená, musím jít potom za notářem a nějakým způsobem to předělat. Já potřebuji předělat u notáře víc věcí, takže to bude zase investice, která bude minimálně za 15 000 korun. Ze Shannonu jsem si vytáhl všechny smlouvy, které jsou spojené s tímto aktuálním areálem a musím je taky vypovědět, takže jsem řešil, kdy ty vypovědi dát, aby to krásně vyšlo. Náš aktuální sklad má tříměsíční výpovědní lhutu, to znamená, že budu muset dva měsíce platit nájemy ve dvou skladech, ale ten nový sklad je tak dobrý a za tak dobré peníze, že tu nabídku prostě nešlo odmítnout.